Tak začínáme. Je 6 hodin. 6 hodin. Hezký podvečer, hezký den. Dneska máme takové neúplně jednoduché téma, na druhou stranu je velmi aktuální. My jsme ho popsali jako falešní guru, zneužívání pozice guru. A je to i z toho důvodu, že jsme narazili na nový dokument, respektive sérii, audiosérii od BBC, která popisuje právě jeden z těchto případů. A my by se možná dali nahlédnout i k nějakým dalším, případně vás nasměřovali na různé dokumenty a zdroje, abyste si mohli sami udělat obrázek, dohledat další informace. A na druhou stranu my často zdůrazňujeme důležitost toho učitele a být součástí jogové tradice. A tohle jsou samozřejmě nepříjemné věci. A je dobré postavit to do nějaké roviny a udělat ucelený obrázek. Takže se vám pokusíme předat nějaké svoje znalosti, zkušenosti a případně i nějaké zkušenosti našich učitelů a doporučení. Lásko, co říkáš? No já především musím ještě pozdravit. Hezký dobrý večer. Jenom řeknu, v případě, že byste chtěli se připojit k diskuzi, tak pojďte nahoru. Pojďme začít rovnou tou aktuální situací nebo tím posledním případem, který vešel ve známost přes BBC. Přes BBC, ale jako tenhle případ se řeší už delší dobu, to není něco úplně nového, ale pravděpodobně tady vyvstaly nějaká nová svědectví a tudíž se to snažilo BBC, ta reportérka, vlastně udělat rozhovory s těmi oběťmi toho sexuálního zneužívání, ale zneužívání emočního. A ten dokument, nebo ta série se jmenuje Guru Yoga Power Abuse a pojednává vlastně o jedné z největších škol, jogových škol, které vlastně jako existují na světě, které mají pobočky myslím 35. v 35 mm-hmm. zemích, ale těch poboček je snad 50 nebo 60. A je to jedna z těch škol, které měly velmi dobrou reputaci a rozšířily se po celém světě. Nicméně tady to se týká jednoho konkrétního ašrámu, teda nějakého společenství, které bylo v Austrálii. A ještě je dobrý říct, jaká je to škola. To škola... Říkal jsem. Shivananda Yoga. Říkal jsi Shivananda, Shivananda Yoga. A tohle se týká teda ašrámu v Austrálii a obvinění s vámi Vishnu Devanandy, ale i některých dalších učitelů. Je tam nějaké obvinění i ze znásilnění, je tam obvinění z emočního vydírání, ale i z vydírání v podstatě, jak to říci, vynucování si práce vlastně pro toho guru. Teď samozřejmě se to musí dát do roviny toho, že tradičně takovéhle věci, jako je to vyžadovat si tu poslušnost a uctívat toho guru v úvozovkách jako toho boha nebo tu reprezentaci toho boha, je v podstatě velmi tradiční a normální. Ovšem nesmí se to zvrhnout v takovéhle věci. A to je vlastně jako jeden z těch případů. Ten dokument teprve teďka běží na tom BBC, byl jeden díl, ten první se myslím jmenuje Living the Lie, a ještě budou dva nebo tři, takže pokud vás to zajímá, tak si to určitě pusťte. A bohužel teda tyhle případy nejsou ojedinělé a v podstatě se to nevyhnulo téměř žádné z těch na západě známých škol a nebo jogínů v uvozovkách guru, protože tady musím teda ve velkých uvozovkách, protože tohle to samozřejmě nemá s tím, jak by to mělo vypadat, nic společného. Ať se to týká třeba i Osha, který je i u nás velmi populární a jeho knihy jsou velmi populární, který teda tím vlastním jménem je Baganov Sherry Rašníš. A když se mrknete na dokument Wild Wild Country, je to i na Netflixu, tak vám to taky udělá nějaký obrázek toho, jak je možné i u člověka, který opravdu jako dosáhl nějaké vyšší úrovně vědomí,
získal nějaké schopnosti, tak jak je jednoduché v tuto chvíli klopítnout a zneužít vlastně tyhle ty schopnosti k těm negativním věcem. Takže tam se taky děly jako neuvěřitelné věci, včetně toho, že se pokusili otrávit tam nějaký vesničany a vybudovali vlastně v Americe velký ašrám a školu a celý ten souboj právní o pozemky a... No, tak tam to bylo spojené i s tím, že on na sebe navázal velký počet lidí a je jako otázkou, do jaký míry tam hrál roli on a do jaký míry hráli ty lidi, kteří byli okolo něj. Každopádně on se těmi lidmi obklopil a on samozřejmě nese i tu zodpovědnost a padá na něj taky ten stín. To tak jako je. Ale jak z myšlenky něčeho velmi pozitivního může vzniknout něco velmi špatného. No, ale to je prostě budování pokory a člověk, to jsou ty nástrahy, o kterých my taky velmi často mluvíme na té cestě. Člověk se nesmí nechat sám sebou oslnit. To je vstávat každý den a jít na tu podložku, jako když jsem na ní poprvé. A ať mě obdivuje jakýkoliv množství lidí, tak člověk by si měl pořád uvědomovat tu, nebo kultivovat v sobě tu svoji jednoduchost. Protože jakmile si řekne, vím toho víc a vím toho tolik a nadřadí se, tak je to začátek jeho konce. My můžeme jmenovat další jména, které určitě budete znát, kde nepřejdeš. Další odstrašující případ. Určitě Bikram. Bikram jogu většina z nás bude znát a to bych rozhodně nedoporučil, ať z pohledu. Tam je špatně jako strašně moc věcí. Tam v podstatě není téměř nic dobře. Za prvý to, že ten Bikram ukradl od svého učitele nějakou sekvenci jogovou, kterou potom použil právě pro tu svoji Bikram jogu, kde opakujete do nekonečna jednu sekvenci dokola. Tak to je jedna jako věc už od začátku velmi špatná. Kde si to jakoby přivlastnil, to, co vytvořil někdo jiný, a on to ukradl a začal to prodávat a vydělávat na tom peníze. Druhá věc je, že je jako nesmysl cvičit v tom obrovském teple. No, ale i dokument o něm moc hezky vypovídá, jaký měl přístup ke svým žákům. A já si myslím, tady je velký problém, že se na jogovou podložku dostanou... Tohle není problém. Na jogovou podložku se dostanou lidi mnohdy z toho důvodu, že řeší nějaký problém. Tudíž jsou křehcí. A když se dostanou do rukou predátora, jakým byl Bikram, nebo jiného člověka, který je narušený, jinými slovy je to psychopat, tak v nich může vyvolat ty pocity, kdy prohloubí jejich submisi a vlastně oni se dostanou do jeho područí a to nemusí být jenom yoga, to může být jakýkoliv jiný obor a samozřejmě náš postoj bude úplně jasný, vám určitě jasný už dopředu. My se stavíme proti takovému nelidskému přístupu zneužít člověka, který je oslaben, ať už danou situací, anebo svým naturalem. My jako učitelé bychom měli lidem pomáhat růst. Tady se to nestalo, myslím si, že ten dokument je velmi, velmi dobře znám a když v něm uvidíte, jakým způsobem pan Bikram přistupoval ke svým žákům, tak člověk by si řekl, že každý soudný člověk odejde a už na tu podložku se nikdy nevrátí. Nicméně rozumím dobře tomu, že když se někdo řeší svoje zásadní životní věci, necítí se úplně dobře a vidí v něm nějakou personu, nějakou osobnost, tak podlehne a je tam prostě tenký led. Ten dokument se jmenuje přímo Bikram Yogi Guru Predator a zase myslím, že i tenhle ten je na Netflixu, takže pokud máte Netflix, mrkněte na něj, určitě stojí za to udělat si obrázek, i kdyby vás yoga třeba nezajímala, tak jenom podívat se i na to, jakým způsobem jde psychologicky manipulovat s lidmi a kam je možné
je vlastně až dostat, aniž by ty lidi byli schopní vlastně se bránit. Jo? A za normálních okolností by člověk řekl, tohle přece není možný, tohle kdyby se stalo mně, tak tohle nenechám nikdy dopustit. Ale on, když je člověk v té chvíli, v tom momentě a vnímá toho svého učitele jako opravdu tu autoritu a třeba některé věci z praxe mu dávají smysl, tak potom může velmi lehce právě skrz tu submisi a ten emoční nátlak se dostat do takovéhle situace, že vlastně neumí reagovat. Ještě nutno říct, že pan Bikram byl odsouzen ve Spojených státech, nicméně uprchl a pokud my jsme viděli dobře, tak ve Španělsku měl retreat před pár lety. Funguje normálně dál, téměř po celém světě. On je odsouzený ve státech, ale ze států uprchl někam do Tajska a teďka už zase normálně funguje a lítá si po celém světě a dělá retreaty a učí další prostě lidi. Je to zajímavý. Možná bychom se mohli trošku jakoby zastavit u té role toho učitele v józe a proč možná k takovýmhle věcem je možný, že jako dochází. Jo. Je to prostě stejný jako v politice nebo v jakýmkoliv oboru, kde člověk může získat pocit, že má nad někým moc, že je něco víc a v tu chvíli získat, že ten pocit, že pro dobro někoho jako můžu dělat vlastně cokoliv. A tady je velmi tradičně ta role toho učitele a jeho žáka vnímána velmi silně v té tradici jógy, tantry, protože řada těch věcí se zaprvé nejsou nikde napsány a člověk musí je získávat od toho svého učitele z té jogové linie. A pak ta důležitost toho guru, toho učitele, protože to guru znamená ten, kdo osvětluje temnotu neznalosti, ignorance. A tenhle ten člověk by měl být vlastně o kus dál, než jste vy. Měl by mít rozvinuté schopnosti, rozvinuté svoje vědomí a tím pádem schopnost vidět i vás lépe, než vidíte vy sám sebe. A tím pádem vám může pomoct pokročit na té vaší spirituální, cestě. Duchovní cestě k hledání svého já, své podstaty a svého smyslu. Takže tohle je ta důležitost té role toho učitele, toho guru. A je pravda, že v mnoha těch jako tradičních směrech v té Indii to bylo tak, že tam třeba ten člověk, ten následník nebo ten žák toho učitele s tím učitelem třeba několik let žil a v podstatě mu posluhoval tak, aby byli společně, žili prostě v jednom prostoru, kdy mu uklízel, stlal, vařil, staral se o všechno. A aby jako prokázal to odhodlání se učit a být tím jako hodným žákem toho učitele. Ale nesmí se to samozřejmě změnit v to, že člověk 10 let, 20 let někomu jako slouží a nedostane z toho nic. Mám tady jako další aspekt, o kterém ty jsi hezky mluvil minulý týden, kdy jsme spolu na tohle téma hovořili. A to je, že vlastně teď je ten fenomén, že jogu praktikují více žen a i ta očekávání ze stran Evropanek nebo žen ze západního světa je nějaká. A s tou vizí jedou na ty různá místa do těch ašrámů a jak jsem právě říkala na začátku, jedna věc je, že člověk je v určitých životních situacích vratký a náchylnější na to potkat se s člověkem, který to vycítí a když takový člověk není v pořádku, tak toho zneužije. A co bys k tomu řekl ty? V té józe je velmi důležité jít ten krok po kroku. Dělat takovou praxi a postupovat tak rychle, jak já jsem schopen integrovat a zvládnout.
Protože člověk tím, že rozšiřuje svoje vědomí, rozšiřuje svoji schopnost vidět z většího nadhledu, rozumět více tím pádem souvislostem, rozumět sobě, rozumět lépe světu kolem sebe, tak získá v úvozovkách postupně nějaké jako nadstandardní nebo nadpřirozené schopnosti v tom, že najednou jsem schopen vidět víc, rozumět víc, vnímat lépe třeba ostatní lidi, a tudíž tady to může v určitou chvíli, tyhle ty siddhis, jak se tomu říká, může tomu člověku dát tu schopnost vlastně s lidma nějakým způsobem manipulovat, nakládat, aby z toho získal něco pro sebe. Ale pokud tímhletím způsobem reaguje, tak je to samozřejmě špatně. A ten jeho učitel by ho měl vrátit zpátky na to místo, kde má být. Takže i ten učitel by měl mít svýho učitele. No, ale tam jsme nezodpověděli, proč se takovýhle věci můžou dít. Proč se můžou dít? No, já možná trošku se vrátím k tomu Račovi. Jak jsem ti říkal, já jsem se na to ptal i některých svých učitelů, tak jsme je naťukli. Ještě čekáme na odpověď od Roberta Svobody, který si asi vezme na to jednu jako přednášku, aby o tom popovídal příští, takže to třeba ještě doplním. Ale Raja mi odpověděl moc hezky a já s tím souzním, s tím, že říkal, že stejně jako i v jiných náboženstvích, přístupech, tradicích, který vlastně jdou tou cestou, že tam je nějaký žebříček, kterým prostě musíš se prokousávat, nebo máš toho učitele a žáka. A vždycky je to o nějaké moci a síle, tak tyhle ty typy zneužívání se vlastně dějou jako všude. A že to stouplo z pohledu jógy v Indii právě v těch 60. 70. letech, kdy byla ta velká popularita, ten boom té jógy díky Hollywoodu, a teď začaly praktikovat i ty ženy a začaly praktikovat velké množství lidí, kteří začali chodit do té Indie. A samozřejmě jako v každém jiném směru aktivitě, kterou jako lidi děláme, tak se tam vždycky najdou jako ty špatní lidi, ty podvodníci a ty, kteří toho chtějí zneužít. A samozřejmě nebudeme si dělat žádný naivní obrázek o Indii, že tam je to jako, že jsou všichni skvělí a osvícení. Jsou tam dobrý a špatní lidi jako všude jinde. A když viděli, že tam přicházejí ty západňáci s těma penězma a ty sexy holky, které jdou na tu jogu, tak prostě kolikrát to nezvládli a zneužili těch pozic. A ať to byly ty v úvozovkách guru a učitelé, kteří byli aspoň součástí teda nějaký tradice a byli nějakým způsobem posunutý dál, anebo ať to byli úplní jako podvodníci, kteří neměli s tím nic vůbec společného. To se samozřejmě taky stává. Ale teď spíš jako se bavíme o těch jako tradičních velkých jménech a školách, který v té hoze jsou. Tak pojď zmínit ještě ty další, který si dohledal, který byly nějakým způsobem spojený s tímhle problémem. Kundalini yoga jako brand, teď nemluvím o kundalini yoze jako aspektu jogy, kdy se snažíme teda pracovat brand s energiema, jo. Jako brand kundalini yoga. Stejně jako Ashtanga Power yoga, Vinyasa. Tak Yogi Bhajan, který se stal díky Joze multimilionářem v Americe, velmi uspěl a ten byl odsouzený za mnohonásobný znásilnění a sexuální zneužívání, myslím 4 znásilnění a nějaký fyzický ublížení během toho aktu sexu a spousta jako dalších věcí, opravdu jako nehezký, takže byl i odsouzen. Ale možná vás to překvapí, tak třeba i Patabi Joyce, což je otec Ashtangi yogi. Zase jako brandu, pozor, ne jako Ashtanga yoga, jako 8 pilířů yogi pod Patanjaliho, ale jako značky. Tak Patabi Joyce byl také vlastně obviněn z různého sexuálního obtěžování a z osahávání jeho žákyň a líbání a dalších věcí.
A ještě chci říct, že tohleto hodně se otevřelo ve chvíli, kdy se začalo řešit takovýto hnutí mýtů, kdy se začaly ženy ozývat až zpětně třeba po 10, po 20, po 30 letech, že k takovýmhle jako napadením a zneužíváním a opravdu jako znásilněním docházelo a oni z té pozice ženy a z pozice toho žáka a nějakého nadřízeného, nějaké nadřízené autority vlastně buď to se za to tak styděli, nebo nebyli schopní si to v hlavě vlastně srovnat, jak se to co stalo, proč se stalo, mohlo stát. Že vlastně o tom nebyli schopní ani mluvit. Jo? Ale ve chvíli, kdy se ozvala jedna, ozvala se druhá a začala taková lavina. No a samozřejmě tam, kde asi se ozývá víc těch lidí a je to prokázaný, tak to už, to už se nemůže brát na lehkou váhu. Samozřejmě můžou vyvstat nějaké obvinění, které jsou falešné, i to se stává. Nicméně tady ty případy, jak Daniel dohledal, tak ty jsou bohužel jako potvrzený. My tady máme ještě Amri Desai. Toho já mám jako, to, tak jako jsem a moc hezký nedry. Ten je Kripalu Center of Yoga. Taky velmi známá škola. Taky obviněný z několika znásilní. Ale když tak jeho dcera tam vede, tak myslím, že ty to nemuselo být. No, je to opravdu jako těžké, jestli odsoudit celou školu od toho, že tam prostě i když třeba ten, no, jako ta hlavní postava té školy. Tady Armit je hlavní z Kripalu. Je to tak, no. A Patabi Joyce taky, že jo. Takže jako se to prostě tou školou nese, no. Je to strašné, že ty lidi i kolikrát, kteří jsou potom těmi, co tam i učí a prošli spousty let, protože tam byli třeba lidi, kteří 20 let byli s tím učitelem a po 20 letech teprve se odvážili jako odejít a vlastně otevřeně mluvit o různých těch zneužitích. Je to strašný, že člověk třeba takovou dobu mlčí, stráví v té úzkosti. No, a vlastně není schopen se z toho třeba ani po té době dostat. Jo. Na naší linii se to taky nevyhlo. My, jak víte, my jsme součástí Shri Vidya linie, mimo jako dalších věcí, které studujeme a čeho jsme součástí, tak Shri Vidya jako jedna z tantrických linií. Tak víte, že možná tušíte, tím naším učitelem je Rod Stryker. Z tohohle pohledu jeho učitel je Pandit Rajmani Tigunite a jeho učitel je Swami Rama, což je jeden z těch opravdu velmi, velmi známých. Založil Himalajský institut a je to velmi, velmi dobrá škola, velmi jako dlouholetá, mnoho tisíciletá tradice. A přesto byl Swami Rama několikrát také obviněn ze znásilnění jedné ze studentek a po jeho smrti přiznali soudy v Americe i odškodnění, čímž v podstatě jako potvrdili, že tam teda došlo k tomuhle tomu skutečně. Jo. Takže Swami Rama taky určitě někde v těm roce 1997 bylo uznáno to odškodnění za tohleto. No. A tobě tohle to bude hodně líto? Swami? Ale tohle ne, to není, tohle je někdo jiný, to je Swami Satchidananda Sarasvati. Aha. To není Satyananda Sarasvati, tam je ještě teda Pardon. Trošku problém s těma jménama a kolikrát se i to jméno přináší jako na toho dalšího žáka, ale to je někdo jiný. Tak, ale i tak jsem smutný, protože Satyananda Sarasvati je vlastně taky součástí té školy, o které jsem mluvil úplně na začátku, ač teda jako o něm jsem nedohledal nic špatného, nenašel jsem, jako že by byl součástí nějakých takových aktivit, tak ale samozřejmě taky jako patří k té škole. No. Takže není to pěkné. My jsme ještě vynechali BKS Iyengara. Iyengar yoga taky jako velmi známá, tam snad nebyly žádný jako prokázaný znásilnění nebo nějaké zneužívání, ale jeho způsob chování ke studentům a to, že ty studenty jako otevřeně mlátil třeba při těch hodinách, jo, že opravdu jako třískal, že jim nadával a byl to takový ten jako...
nepříliš laskavý guru, řekl bych, a ono to i v některých těch dokumentech je jako vidět, že to je takový jako nepříjemný strejda, i když byl potom starý, takže ten to bral jako tou velmi tvrdou metodou, že ten žák je opravdu, ten žáka musí poslouchat a jakmile uhne, tak mu jednu lísknu. Takže tam taky jako to nebylo úplně jako pěkný. Ale zase ty standardy toho byly před 40-50 lety mnohem úplně jiný. Jo? Teďka taky pomalu tě zažilují v Americe, když dáš svýmu dítěti na zadek, protože zlobí. A před 50 lety, když ten student prostě jako neposlouchal toho svýho, tak dostal taky na zadek. U nás se taky v obecní škole lískalo přes ruce. No, no. Myslím si, že naše babičky, prababičky vzpomínají na to, že dostali přes... Ano, posunulo. Já nechci hodnotit, jestli je to dobře nebo špatně, jenom tady mluvím jako o těch hranicích. Že ty hranice byly jiný před 100-200 lety. Tak. Stejně tak i v tom vztahu toho ten guru a ten žák, nebo ten učitel a žák, samozřejmě v historii to tak jako bylo, že ten žák s tím svým učitelem třeba i desítky let žil a pracoval s ním, učil se od něj a potom se třeba on stal tím učitelem, měl další žáky, jo, nebo od něj odešel a našel si dalšího učitele, pokud už necítil, že, nebo pokud věděl, že už mu dal všechno, co mohl. Protože žák by měl správně přerůst svýho učitele, že jo? To je prostě, to není tak, jako že žák zůstává žákem do konce života, ale ve chvíli, kdy ho přeroste, už od něj nemůže vlastně nic dostat, tak si najde dalšího. No, ale tady se, zase bych řekla na druhou stranu, to je odchylka od tématu, tady se cítí jogínem každý, kdo si koupí yoga matku. A jako při vší úctě jako k nám všem, my jsme při nejlepším jsme adepti jogy. By také mělo. No, celý život jsme adepti jogy. Ten jogín si může říkat, jako myslím, jenom ten, který opravdu jako dosáhl té jednoty a dosažení té jednoty, protože yoga je stav. Yoga může znamenat v tom významu jako té cesty a těch principů a technik a metody dojít vlastně k tomu maximálnímu využití svého potenciálu a porozumění tomu světu. A buď to je, se z něj stane ten bodhisattva, to znamená ten, který je osvícený už za toho života v tom fyzickém těle, ale pokud jde k plnému probuzení, k plnému prožitku té jednoty, tak to znamená, že vlastně už nejsem žádným způsobem spojený se svým tělem, se svojí myslí a odcházím někam jako dál, jako buď to se znovu reinkarnovat, anebo dojít k tomu spojení s tím univerzem, Bohem, vědomím, něčím. Takže vlastně jogín jsem až když tohle to dokážu, takže říkat si, že jsem jogín, protože chodím jednou týdně na lekci jogy, tak to je takový spíš jako úsměvný. Jaký jsi říkal, že jsou ty tři, tuším, že to byly tři největší hříchy, karban, někoho zabít a znásilnit? No, počkej, tak je to v Indii asi to bude i u pravoruký školy, ale tohle to se týká té levoruký tantrické školy, odkud já to, tuhle informaci vím. A tři vlastně největší hříchy, který není možný nějak odčinit. Jako přejít, odčinit, to znamená napravit tu svoji karmu, tak je znásilnění dítěte, potom je to gambling, vysvětlím, a třetí je zabít svého učitele. Zabít svýho jako guru. A tohleto se nedá nikdy odčinit. A ten gambling v tom smyslu, že vlastně kdo sází, tak se dostává do takového jako stavu, ze kterého už není schopen nikdy vykročit zpět, protože už není schopen ovládnout sám sebe, svoje konání a ať člověk vyhraje nebo prohraje, tak už se ale točí jako v té závislosti na té hře, na té zábavě. A když vyhraje, tak je to špatně, protože většinou velmi rychle o to přijde a nese si to sebou samý špatný věci. Takže jakoby sázení, pokud sázíte sportku... Tak pozor na to. Pokud se reinkarnujete příštím životě v Indii, tak pozor na to, je to jako nejhorší hřích. No, mě to trochu odlehčuje. Já bych dala prostor vašim otázkám, jestli nějaké jsou.
Vypadá to, že ne. Tak já ještě zmíním jako jednu věc, která je třeba v té jako levoruké tantře, která je teda ještě, ještě jako krok dál v tomhle tom a ještě zvláštnější. A kde Robert Svoboda říká, nebo respektive jeho učitel Vivekananda, ne, teď to neřeknu správně, prostě jeho učitel z levoruký tradice, tak říká, že vlastně ten guru tě musí vždycky jako testovat, že vždycky tě jako zkouší. Zkouší tě na té cestě, že vlastně on ti dá všechno, co umí, všechnu i svoji lásku. Tam se bere, že ten vztah mezi učitelem a žákem je to nejhlubší pouto, který může vzniknout. Nevyrovná se ani poutu mezi rodičem a dítětem. Proto je to tak jako významný, protože ten učitel vám pomáhá setkat se sám se sebou, setkat se s božstvím, s vesmírem, s univerzem, s tím nerozlišeným vědomím, potkat sám sebe. Což je vlastně ten nejdůležitější úkol, který jako duše máme. Proto je tam takovýhle jako obrovský pouto, který tam vznikne. A tenhle ten učitel vlastně tě testuje, jestli to děláš dobře. No. Takže můžeš dostat jako velmi divný, zvláštní úkoly, který by pro nás třeba byly naprosto jako nemyslitelný a byly by za hranicema všeho, jako co jsme ochotní udělat. Tam, on tam, myslím, zmiňuje třeba jeden příklad, kdy tam je taky ta lukostřelba braná vlastně jako jeden z významných způsobů jako meditace, zaměření, potkat se sám se sebou, takže se naučí od toho svého učitele tu lukostřelbu, stane se vlastně jako nejlepším bojovníkem, tím nejlepším a ten poslední test, který dostane, tak mu řekne, ať si usekne ten palec, kterým střílí, že jo? Tak, a ten žák bez mrknutí oka si uřízne ten palec na té ruce, kdy celý život strávil tím, že se vlastně učil od svého učitele být tím nejlepším lukostřelcem, nejlepším bojovníkem. To dosáhl a ten učitel mu řekne, abys jako postoupil, tak si uřízni ten pravý palec. No, odpoutání, no. No, protože tím cílem není stát se tím nejlepším lukostřelcem, ale stát se tím vědomím, stát se tou jednotou. A samozřejmě z tohohle toho je potom těžký někdy i rozpoznat, kdy tě ten učitel testuje a kdy to není test, ale kdy kam až jsi jako ochotná zajít a právě i v tomhletom vztahu toho zneužívání je potřeba říct, že už nejsme v této době, kdy jsou tenhle ten typ učitelů a my jsme z jiné kultury, neporozumíme těmhle těm věcem úplně jako dobře, to jsou spíš jako výjimky a jestli můžeš na závěr říct třeba jako tvoje nějaké doporučení a pokud se člověk s tímhletím jako setká, jak reagovat, kdy reagovat a já pak zkusím říct jako můj pohled, ale... Mně tam ještě napadá jedna věc, Dané, protože již dnešní doba, kdy máme takový ty trendy, jako je body pozitivita a přistupovat ke svým problémům, takže když je zabalím do pěkného brandového trička, takže vlastně zmizí a moje sebevědomí vzroste tím, jak velký nápis na tom tričku, jak drahý nápis na tom tričku mám. To jsou přesně jako momenty, kdy my se oslabujeme a kdy nejsme připravení na takovýhle situace. Takže pro mě, já bych si přála pro naše děti a pro jakoby i jiným, že někdy je to tvrdý připustit si svoje chyby, čelit jim, potkat se s nima, ale je to jediná cesta, jak stát na svých nohách a číst situaci, do které se dostanu. Ať už to bude jogový guru nebo jakýkoliv jiný predátor. Šéf práci. Jakýkoliv jiný predátor. Kdy to zdravý sebevědomí, ne to založený na tom, že o tom mluvím, ale že to tak opravdu cítím v sobě, mi pomůže tu situaci ustát a s elegancí odejít z ní. Jako těžko něco říct, když mám 20 let odžito. Ty víš, už 20. Ty víš, jaká stará. Ne, určitě
určitě já bych se zachovala jinak před, nebo jsem se zachovala jinak před 20 lety a jinak by jsem k té věci přistoupila nyní. Tak prostě potkat se sám se sebou a najít tu svoji sílu, která s vámi je vždycky, když ji potřebujete. A ta není zabalená do peněz, není zabalená do řečí. To se prostě člověk musí vystavit životu a potkat se sám se sebou, aby sám sebe mohl udržet. Teď je takový moderní trend říkat, že máš toho guru v sobě. Ježišmarja, Krista Páne. Že každý máme toho svého učitele v sobě a potřebujeme najít toho svého učitele, že když člověk jako následuje ten svůj, někdo tomu říká intuice, ale ono je to taky právě, tančí z vlky, ono je to právě jako instinkt, no a taky tančí z vlky a jiný jako moderní texty. Texty. škoda lesů na tohle. Tak jenom s tímhletím bych byl opatrný, my jsme měli nějaký diskuze kolem toho, jako co je intuice a co je instinkt, co je to skutečná schopnost rozpoznat, to je ta viveka, kdy jsme schopni rozpoznávat, co je dobře, co je špatně a to je ta schopnost diskriminace, rozpoznávání, rozdělování a k tomuhle nám slouží ta yoga. A člověk hnedka nepotřebuje mít to jako guru, protože to má smysl, jako pokud se chce opravdu jako vzdát téměř jako toho normálního západního způsobu fungování, i když taky to může určitě u někoho nastat a mít tuto touhu. Ale je možné jít ten krok po kroku, najít si školy, které se zdají být podle referencí a možná lépe zkušeností mých známých dobré a zkoušet postupovat, uvidět, co to se mnou dělá, jestli mi to pomáhá, stát se lepším člověkem, vnímavějším člověkem a potom uvidět později, jak hluboko, jak daleko chci jít. Samozřejmě ve finále opravdu jako nepotřebujeme žádné vedení, žádného guru. Ve chvíli, kdy jste schopni ponořit se do sebe, vědět, kdo jsem, dostat se do toho prožitku té jednoty se vším, a to nemusí být skrz meditaci nebo skrz jogu, někdo to má skrz náboženství, někdo si sedne do přírody a kouká na květinu a stane se mu to taky, tak potom nepotřebujete opravdu jako žádného učitele. Ale na začátku je fajn mít někoho, kdo vás vidí než lépe, přijdete než do jednoty. Sami. Ano. Tak jo. Tak jo. Děkuju. Tak děkuju. Dnešní téma vyčerpáno, zdá se. My vám popřejeme hezký večer a příští týden je pravděpodobné, že tu budeme zas. Ten další za 14 dnů je jisté, že tady nebudeme, protože máme naše plány, den bude ve tmě. A já budu s dětmi venku. Zasnete mi doma. Tak mějte moc hezký večer a děkujeme vám, že jste byli s námi. Ahoj, hezký večer.